Zdarec. Já jsem Martin. Možná si říkáte, tak jako spoustu mých přátel, jak je to vůbec možné. Celý ten příběh bych mohl shrnout do jedné věty. Byl jsem kreten a mohli bychom jít na veganský muffin, ale připravili byste se o spoustu nechutných a zajímavých historek, takže můžeme se na to podívat. Vlastně je potřeba vysvětlit, kde se ten příběh odehrává. Odehrává se v Uherském Hradišti, to je na Slovácku. Je to tam jak v Brně, ale asi 10x horší s tím, jak se lidi dívají na veganství a na práva zvířat. Navíc se to odehrávalo v roce 2009. V té době jsem byl docela typickým karnistou, i když jsem kolem sebe měl pár vegetariánů, příliš moc jsem nad tím nepřemýšlel. A naopak jako mě spíš zajímalo, vzhledem k tomu, že jsem neměl moc prachu, kde se ženu peníze na to, abych si koupil kožené boty od doktora Martince, které byly v té době docela drahé. A nenapadlo mě nic lepšího, než hledat v okolí přes léto brigády. A nějakou shodou okolností, nemyslím si, že to byla náhoda, jsem se nakonec odstl v bourárně jedné nejmenované uhersko-hradičské společnosti, která se zabývá zpracováváním masa. Co je to bourárna? Většinou tam přivezou, vozili tam už popravené zvířata, byly to většinou půlky prasat a půlky krav. Nicméně celá ta situace a vůbec ty věci, co se tam odehrávaly, byly natolik bizarní a zvláštní, že mě to nakonec donutilo ty moje postoje do značné míry přehodnotit. Rozhodně si myslím, že než jsem tam nastoupil, byl jsem velmi naivní, protože jsem si představoval nějakou jako pohodovou práci v příjemném prostředí s vyhlídkami na nějaké, řekněme, uzmutí si nějakého masa, které bych si mohl zkonzumovat doma. Ale to, co mě čekalo, to byl opravdu šok. První, co v takovém provozu asi vás překvapí, je vůně, smrad. Ale ten byl jako naprosto nesnesitelný a dost těžko se dal i z člověka smít. A druhá taková věc, která mě zaujala, byla nepříliš dobrá hygiena celého toho provozu. Mám s tam několik zajímavých historek. Třeba jeden pracovník po celou tu dobu, já jsem tam pracoval asi 2 měsíce, po celou tu dobu mé práce, chodil v jedných neuvěřitelně proplesnívelých kožených botech. A v těchto botech prostě pracoval, zpracovával to, co ti lidi jí. A vzhledem k tomu, že provozovatel téhle společnosti byl poměrně, řekl bych, autoritářský a bezohledný člověk, jak ke svým pracovníkům, tak ke zvířatům, tak situace na pracovišti podle toho vypadala. Tam vlastně člověk jako velmi jako okamžitě jako zjistil, do které úrovně spadá a velmi jako rychle si ověřil, že to, co se povídá o kapitalismu a o vztahu lidí ke zvířatům, nejsou nějaké, jako nejsou nějaké teorie. Vlastně na vrcholu celého toho řetězce stojí majitel, který byl jako velmi zvláštní člověk, pro kterého jsem později dělal i jiné věci, než jsem pracoval na jatkách. Pod nimi je nějaký management a mistři, pak jsou tam pracovníci a pak chudáci, brigádníci a až pod nimi jsou zvířata. Vlastně to, jakým způsobem se zacházelo s brigádníky, tak bylo docela hodně neetické a do značné míry se to týkalo i zaměstnanců. Moc se tam neproplácely přesčasy. Ty vztahy byly jako velmi jako vyhrocené a brutální a vulgární, že lidi tam jako si normálně jako velmi hrubě a vulgárně nadávali a vůbec celá ta situace tam byla hodně nezdravá. Do značné míry ti lidi byli až psychopatičtí. A ti, co nebyli, ti tu svoji situaci často řešili třeba alkoholem. Poměrně zvláštní praktiky, které
ve mně jako vzbudili tu pochybnost, jestli to, co se teda povídá o tom másném průmyslu, o té výrobě těch potravin, je tak, jaké to je. Byly ve chvíli, kdy jsme třeba přilepovali datum spotřeby. Navíc ještě u masa, které bylo evidentně z Argentiny, tak jsme ho přilepili a stalo se z toho české zboží, kterému se ještě prodloužila trvanlivost. A druhá věc, co mě zaujala, nebo spíš pobouřila, bylo, když jsem tam během té jedné procedury při práci s tukem, s takovými pásy tuku, solil jsem to, tak mi říkali, že si mám vzít rukavice, protože používají nějakou jako agresivní rychlosůl, která by se asi v potravinářství používat neměla. Čili to, jakým způsobem byli odpovědní k zákazníkům, ke konzumentům, asi jako velmi odráží vůbec jejich vztah ke zvířatům nebo k zaměstnancům. Zažil jsem tam dost bizarní situace, kdy třeba jeden pracovník, s kterým byl posléze rozvázan poměr, se opil a vymočil se uprostřed provozu na zem a posléze se tam muselo zavést povinné foukání a měření alkoholu v dechu. A člověk velmi rychle poznal, jak se blíží výplata, protože na záchodě, kde nebyly kamery, byly vždycky schované flašky alkoholu a čím více blížil výplatní den, tím rychle se ty flašky měnily z rumu na Alpu a podobné hrůzy. Ale nemůžu říct, že bych úplně byl na ty zaměstnance naštvaný. Mnozí z nich byli lidi velmi na sociálním okraji, kterým hrozilo bezdomovectví a tohle pro ně byla častokrát jediná šance, kde se zaměstnat. Jeden takový člověk zodpovídal za hygienické poměry v celém tom areálu. Měl asi provádět 19 nějakých různých chemických úkonů a nějak to tam očistit a z toho prováděl, myslím, jeden nebo dva. Což vyvrcholilo v to, že ta firma měla ten rok mít audit, jestli mohou vůbec obchodovat na evropských trzích. A ve chvíli, kdy tam přišla kontrola do té bourárny, tak nás přesunuli do výrobny parku, protože nikdo z nás neměl potravinářský průkaz ani nic podobného. Což je poměrně zvláštní situace, kdy pracujete s ostrými předměty a s jídlem. Ve chvíli, kdybych měl třeba žloutenku, nevím, tak asi je to moc nezajímalo. A v ten moment, kdy jsem tam vkročil, mi bylo jasné, že párky nikdy v životě už jíst nebudu, protože dělá se to v takových jako obrovských mlíncích a my jako brigádníci jsme dostali za úkol tam uklidit, takže jsem jako viděl tu hrůzu, která se tam třeba 3 roky vůbec neuklízela, protože tam moc kontroly nechodily. A našel jsem tam někde v rožku takový jako zelený kus čehosi a ptal jsem se, co s tím mám jako udělat. Kde to mám vyhodit? A mi řekli, my tady nemáme koše. Čili jak si ta kontrola na tom pracovišti se blížila velmi neúprosně, takže kromě toho, že nás převáží dodávkou tam a zpátky, aby nás nikdo nekontroloval, se máme potravinářské průkazy, tak bylo potřeba vyřešit takové akutní problémy, jako byla třeba plíseň na zdech, protože když neprovádíte dostatečně to čištění, tak máte prostě mezi spárama na kachličkách jako černý fleky všude. Nebo jak vyřešit to, že v místnosti, kde se udí párky, je prostě vysrážený černý nechutný bordel na trubkách, tak byli jako velmi jako pragmatičtí. My jsme dostali bílé spreje a tu plíseň jsme prostě přesprejovali na bílo a ty odporné trubky jsme prostě obalili tím alobalem a bylo vyřešeno. Audit dostali. Což je podle mě, a nemyslím si, že se to děje jenom v procesu toho zpracovávání, to nepochybně v tom řetězci toho popravování, zpracování zvířat, tyhle problémy podobné jsou ještě daleko dřív. Mě často vede jako k otázce, jestli ty kontroly jsou vůbec dostatečné, protože to, co jsem tam viděl,
například, když přišla paní, která tam chodila skoro každý měsíc z hygieny, paní doktorka to zkontrolovala, tak dostala, protože to musí nahlásit, dostala vždycky puget, plnou krabici masa a to jako zkontrolovala, všechno bylo v pořádku, ale já vždycky přemýšlím nad tím, když ta paní doktorka to viděla, co se tam děje, proč probá si to maso od těch brala, to bylo úplně sebevražedný. A kolovala tam taková historka, že ani voda není v tom pracovišti v pořádku, že pomocí úplatku se ten problém s tou vodou vyřešil. A vzhledem k tomu, že jsem byl jeden z nejinteligentnějších pracovníků v provozu, což nebylo tak složité, tak mě a ještě podobného člověka, co tam byl naprosto omylem, vzali na takovou boční brigádu pro pana majitele firmy. On kromě toho, že vlastně Jatka byl i myslivec a vyvezli nás na pozemky, který měl asi koupený nebo pronajatý a šli jsme mu uhrabovat cesty k posedu, aby nešlapal na větvičky a neplašil zvěř. Připadal jsem si, jak v Krakonošovi, kdy Trautenberg tam je honí za různými nesmyslnými úkoly a já jsem teda ještě pro něj dělal tuhle práci. A myslím si, že tam jsem měl dostatek času jako přemýšlet nad tím, co, jak vlastně s tím naložit, protože celá ta situace byla jako natolik bizarní, najednou jsem byl jako přímo konfrontován s tím, co jím, že ve chvíli, kdy prostě tlačíte půlku toho prasete a chcete se mu podívat do očí a toho, jako tam nemá, tak je to pro mě, to bylo aspoň trochu etický problém. Já vnitřně jsem měl pocit, že to nejspíš roste na stromě, nebo co, byl jsem prostě idiot. Takže nakonec se mnou se o tom bavili i jako různí známí a tak a říkali, jako, že se strašně diví, že tam pracuju, že je takový člověk jako já, který je skoro polovegetarián a tak jako nad tím, aby jsme přemýšleli, jak to může vůbec dělat a došlo mi, že vlastně mají pravdu. No. A cítil jsem do značné míry i dost jako velký podíl viny na tom, co jsem dělal a do čeho jsem se zapojoval a rozhodl jsem se, že to změním. Což samozřejmě vyvolalo naprosto bouřivé reakce v rodině, které už nebyly tak bouřivé, když jsem vytahoval jako různé historky, co se tam dělo. Třeba když jsme přenášeli bedinky na jejich vyčištění a vzhledem k nedostatku prostoru ty bedinky se skladovaly venku. Vevnitř bylo asi -5, venku bylo +20 nebo 25, což ve chvíli, kdy tam máte zbytek masa, nevyhnutelně znamená to, že červíci si tam udělají párty na dně ty bedinky. A pak, až se to šlo čistit. No ale moji rodinu nakonec obměkčilo, aspoň máma mi to teď nedávno vyprávěla, to mě překvapilo, že, a já si to ani nepamatuju, že jsem se u jídla, když jsem dostal maso, modlil. A moji mámu to natolik jako zdrtilo, že teda jako vnitřně povolila a to už mě pak spíš podporovala v tom. Nikdy nepodceňujte sílu modlitby. Ale já jsem zjistil, že nejsem jediný vegan a vegetarián, co tam vyles. Jsem kromě toho, že moji kamarádi, kteří tam se mnou byli na brigádě, tak velmi razantně nebo definitivně omezili konzumaci masa. Já jsem potkal i některé starší kolegy, třeba jednoho pána, kterého nebudu jmenovat, který tam jezdil vysokozdvižným vozíkem, který vozil právě ty bedinky v těch +25 a měl ten smrad z první ruky. Tak se mě ptal a úplně já vůbec jsem se jenom bavil, jak jsem se s ním bavil, jak se má, tak vůbec nic jsem do něj nerýpal, protože si říkal, si ještě dělám jatka, tak nebudu se na nic ptát. A on říkal, co ty, ještě jíš maso? Říkám, ne. A říká, jo, já taky ne, jsem vegetarián, takový pán, 50 mu bylo. A říkám mu, a nechápu, říkal mi, nechápu, ti chlapi to tam můžou jíst, teď to jsou úplně blázni. My jsme totiž v kantině dostávali samozřejmě jídlo a vždycky to byly nějaké jako uvařené něco z toho, co se tam zpracovává. A měl jako pravdu, do teďka já taky sám nechápu, jak ti lidi mohli půjít do to, co sami vyráběli. Já si úplně jako živě pamatuju, po tom, co jsem tam skončil v tom srpnu a v září jsem šel do školy, jak jsem jako kráčel do té školy a po cestě byla jídelna a byl tam ten jako
byl tam ten jako vstup pro ty dodavatele a tam bylo to zasraný auto té společnosti, u který jsem dělal, tam s tím velkým logem. A uvědomil jsem si, že to tam vlastně jako celou dobu žeru v té škole. To bylo by, jestli jste viděli film Soylent Green, jak na konci hlavní hrdina zjistí, že to vyrábějí to žrádlo z masa, to úplně, že to jídlo vyrábějí z lidí, to úplně jako stejný pocit. Jsem věděl, že jestli tam budu jíst jídelně, tak tam nesmí být to maso. No a pak i, jako potkával jsem i jiný lidi, co tam pracovali. Potkával jsem i jiný lidi z regionu, co dělali třeba ve městě vedle, kde se zpracovávají kuřata. Z mnohých z nich jsou taky vegani a veganky. A vůbec mi to jako přišlo, že jako vliv tady těchto provozů je možná námi dost nedoceněn. Možná je to mnohem schopnější v přesvědčování lidí než 1000 dokumentů, protože tam to jako přesně vidíte, co se stalo. No, ale já myslím, že ten šok pro mě i pro ty lidi, co úplně nejsou totálně zabednění, byl natolik velký, že byly ty věci schopni jako promýšlet a někam se posunout. Já jsem teď vegan a hlásím se k osvobození zvířat. Tak to je možná ode mě vše. A jestli máte nějaké dotazy nebo vás něco zajímá, nechtěl jsem vám to úplně znechucovat, protože kromě nějakých nechutných historik, co jsem vynechal, je to ode mě asi všechno. Jasně. Byl to rok 2009, teď jsem to počítal dopoledne, takže to je 8 let. Jo, ano, já jsem vlastně zapomněl říct, že ta budova je teď stržená, už to tam není. Karma. Je to takový dobrý pocit, když jdete kolem a můžete si tam poskakovat. Tam byly jatka snad už od první republiky a teď tam nic není. Tam sedí můj brácha, je vegan. Čau, jdeme. Ano? Já bych chtěl slyšet další druhou historii. Říkali mi, když jsme zpracovávali ty kusy kůže s tím tukem, se dá do takové mašiny a ono to vezme z toho tu kůži a zůstane z toho ten tuk, tak mi říkali, dávej si pozor na prsty. Minulý týden tam kluk strčil prst a už jsme ho nenašli. Někdo si dal želatinu z člověka, no? Já dneska jsem o tom úplně jako noční můru, ne? Já úplně jsem byl rád, že jsem to vytěsnil z paměti, ale můžu ještě něco předět do placu. A teď přemýšlím. No, ten pán, co se staral o tu hygienu, tak se mu přezdívalo plesnivý sýr, protože on měl úplně bílý plesnivý prsty. A moc nepoužíval rukavice, popravdě. Jsem z toho úplně zděšen. A jednou on se takhle jako ožral a někde venku spadl do psího hovna. A trvalo asi týden, než si ty kalhoty vyměnil a chodil v nich do práce. No. Prostě, a jako, já úplně nedovedu popsat tu atmosféru takového jako lehkého alkoholického nihilismu, která tam vládla. Takový jako
jako prostě mi to přišlo jak těsně před koncem světa, no. Ale jako na druhou stranu s těma zaměstnancama tam jako příšerně jako vyjebávali, jako nebyli moc dobře placení, dost dlouho tam makali a ty podmínky práce byly fakt jako hrozný. Tam byl jako extrémní tlak na to, abyste odváděli výkon, že tam, nejenom, že tam není žádný respekt jako vůči zvířatům, ale ani vůči lidem. Jako je evidentní, že jestli se potřebujeme takových provozů zbavit, tak musíme změnit sociálně-ekonomickou situaci lidí. Tam prostě budou končit lidi, kteří už nemají moc na výběr. No. Tam prostě brali každýho. Tak jestli už není to další otázka, tak já bych to ukončil. Děkuju vám za váš čas a buďte vegani.